že procházíme večerním Hua Hin. Městečko je malé, bydlí tady asi necelých 40 000 lidí. Ale o víkendech a o sezóně, která teď není, je narvaný. Mořské potvory jsou tady všude. Jsou čerství. Prý vynikající, tak uvidíme. Markéta pojídá grilované mušle. Ještě máme chobotničky. Nejdou moc otevřít. Chobotničky jsou výborný a teď jsme dostali garnáty. Ty jsi hráč. Má 2 panáky whisky. Všechno sežral. No jsme dost plný teda. Už byla jenom nožička. Pan důležitý policista, Terminátor. Našli jsme božské nákupní centrum. Ústřice k snídani. Spousta mořských jídel za přibližně 20 až 30 korun. Opět jsme si půjčili kola, dnes jsou to krasavci. A jedeme na nějakou vzdálenější pláž. Trošku poprchává. Jde ti to? Ano, to je velký smutný. Jsme zase na jiné pláži. Krásný výhled. Rámama. Tady se paní chystá se svým manželem na ryby. Po plavání se musíme najíst. Máme tady pana kulturistu a smažený tofu sýr. Tady se v párátek vyběhl šváb. Tak v thajském Tesku jsme si nechali usmažit rybu. Čerstvě vylovenou z moře, nevím jak se jmenuje, byla taková červená. Zlatá. Až zlatá. A k tomu si dáváme ještě Seafood, with chili. mořský plody. Jo. Tak jsme po výborné večeři a vyrážíme na našich kolech růžovým a černým na náš párák. Tak náš 3. a poslední den u moře. Nikdo tady není.
Je 31 stupňů, trošku nám poprchává. Jsme tu úplně sami. Tak tady už se rybáři vrátili s úlovkama. Už to mají zaledovaný a jde to na trh hned. Một lượng vậy. Ủa cái thế. Điều hại 2 ตัวนะจ้างเด็กหาย2 ตัวไอ้2 ตัวหายมันยังน้อยตายเดี๋ยวก่อน Jsme opět v naší oblíbené hospůdce. Dáváme si mořské plody. Tak teď si tady objednáváme něco, nevíme co. Markéta byla zapojena do přípravy toho něčeho. Voní to sladce, tak... To nebude slaný. Uvidíme. Tak co? Málem jsme zapomněli natočit náš hotýlek z týkového dřeva. Je tady krásná umyvadla. No, je to fakt stylový. My bydleli támhle, v prvním patře. Takže loučíme se s hotýlkem Pattaya. A jedem zase na Bangkok. Keď, aby se nejradši růžovák zadřel za nechty asi. To ne, to je Na nádraží v Hua Hin čekáme na náš vláček. Tamhle zrekonstruovaná královská čekárna. Markéta má nového přítele. A já si dám jedno studený.